Dobrý deň, vážení diváci. Vítajte v kine Atlas v Prahe. Som veľmi rád, že sme sa tu mohli stretnúť na takejto unikátnej akcii, ktorú organizuje spolok Milana Rastislava Štefánika a ja s Mirom Surmánkom ako zakladateľa diskusného klubu. Som veľmi rád, že tu môžem privítať našich vzácnych hostí, ktorí mám po mojej lavici, pán Michal Horáček, textár a podnikateľ. Taktiež po mojej lavici Michal Kocák, umelec, spevák. Monsignor biskup Václav Malý. Po mojej pravici jediný slovenský zástupca František Mikloško, bývalý dizident a súčasný politik. Moje meno Šimon Žďarský a budem vás sprevádzať touto diskusiou. Som veľmi rád za všetkých, ktorí tu prišli, lebo myslím si, že takáto zostava si to naozaj žiada. Máme tu veľa skúseností a naozaj ľudí, ktorí dokážu povedať, o čom bola tá revolúcia, keďže sa jej aktívne nejakým spôsobom zúčastňovali. A moja prvá otázka znie, máme 16. listopadu, novembra, je štvrtok, pokiaľ sa nemýlim, a tak ako v roku 89 to bol tiež štvrtok. Zaujímavá páni, čo ste robili v štvrtok pred 17. novembrom 1989? Pamätá si to niekto? A Mikloško, nech sa páči, vieme, že na Slovensku to už sa niečo dialo toho 16. Môžete nám aj to trošku približiť? Ja si to pamätám, lebo som bol na súde s Jánom Čarnogorským. On práve prebiehal jeho súd a ja som od rodiny dostal jeden lístok. A vždy som tam bol a bol som prítomný, takže vtedy mi ten veľký život tak trošku ušiel pomimo, pretože som sa venoval malým dejinám slovenským. A môžete nám ešte približiť, čo sa dialo toho 16. na Slovensku? Lebo to možno tak trošku zaniká. V 16. novembra sa udiala celkom zaujímavá vec, že niekoľko desiatok študentov sa stretli pred dnešným prezidentským palácom a odtiaľ potom išli a držali sa za ruky, išli tým podchodom, ktorý sa dneska volá podchod študentov 16. novembra a išli dolu námestím Slovenského národného povstania a išli až pred vtedy ministerstvo kultúry, tam teraz je ministerstvo poľnohospodárstva. A tam oni skôr, myslím, protestovali, mali nejaké horšie podmienky na internátoch. Ale tam, čo bolo veľmi zaujímavé, nezasiahli oči biele príľby ako u vás, ale prišiel prvý tajomník komunistickej strany, Gejza Šlapka, a diskutoval s nimi. A tým sa tá demonstrácia stala pokojnou a pokoj sa tí ľudia rozišli. Čiže oni tam boli a niečo vyjadrili už v skutočnosti to 17. novembra, ale asi tak, ako keď Prokop Drtina vo svojich pamätiach píše, že on bol ten minister vnútra v 48. a kladli otázku, že ako to prešlo na Slovensku v februári 48, tak došla správa, že na Slovensku to bola opereta. No čiže aj toto bolo to niečo, samozrejme spontánne, prišlo to, ale tým, že policia nezasiahla, naopak, že tí komunisti prišli medzi nich, tak sa nevytvorila samozrejme taká atmosféra, aká potom dala do pohybu dejiny tu na Čechách. Takže vidíte, čo nakoniec dokáže zásah urobiť, o ňom sa budeme baviť. Tu by som možno spýtal pána Kocába, čo robil on 16. Tak dobrý večer. Trošku bližšie. Dobrý večer. No, ja mám 16. hudný zážitek. Ja to s tým mikrofónem naučil. Mám mohutný zážitek, protože to, co pan Mikloško zmínil jako věcka dopadla pokojně, tehdy nebyl ještě internet a my jsme dostali alarmující zprávy ze Slovenska, že tam to boucho. Čili, a už jsme nevěděli, kdo s ním mluví, jestli to bylo pokojný, ale už to tam boucho. Jako. A to mě nalilo velkou odvahu, dožil. A my jsme v té době hráli s Pražským výběrem v Brně a natáčili jsme film Pražákům jdeme druhej. A já jsem si pustil pusu Těžce na špacír a taky jsem tam zmínil, že v Bratislavě už to teda jede. A přišel za mnou ředitel brněnské televize a říkal, tak pane Kocáb, to už by opravdu mohlo stačit. A dál se do televize dostanete jenom přes moji mrtvolu. Já jsem říkal, no jak myslíte, pane řediteli? Do 14 dnů byl out. Pan biskup, vy si pamätáte? Nech sa páči.
jsem věděl, že se mají setkat studenti, že má být tedy nějaká demonstrace, ale protože já jsem byl zvyklý, že jsem jezdil pozuzovat lidi také na venkov. Takže na ten víkend, kdy potom se staly ty události, tak já jsem byl na severní Moravě, v Šumperku a v Jeseníku, kde bylo několik jako statečných lidí, kteří mě pozvali. A nechtěl jsem prostě už to odříci, když jsem jako tušil, že se něco bude dít. Takže jsem je navštívil a tam jsem prožil tedy velmi krásný víkend s nimi, pozbuzoval je, ale je zajímavé, že oni se mě stále tedy ptali, prosím vás, vůbec jako je nějaká naděje na změnu, zatímco už tedy v Praze se děly ty události. Takže já se potom vrátil v neděli a na Václavském náměstí jsem potkal Rudolfa Batka, což byl takový významný také chartista, který mi řekl, prosím tě, pojď k Havlovi, tam se něco musí jako dít. Takže tím pádem jsem byl do toho tedy vtažen, ale vlastně ten víkend, kdy se udály ta demonstrace, že jo, a potom potlačování a ta hrubost proti té demonstraci v Praze, tak to jsem v Praze nebyl. Já zkusím podávat teda tento mikrofon, když tak machrujem, tak jasně budem rozprávat, nech se páči. Vy, pan Horáček, jste byli kde 16. Tak na 16. jsem mi teda ještě v životě nikdo neptal. Nevím, ani co jsem dělal 15. ani 11. a dokonce nevím, co jsem dělal 27. letna, jako nevím. Ale 17. listopadu to byl jiný příběh. To byl jiný příběh. Nebylo to jenom toho dne, ale pak to byly následující hodiny. A dalších 13 dní. Že ve 13 dnech se odehrálo pak to podstatné, to znamená, že komunisti si sami zrušili to, co my jsme požadovali na prvním místě, to znamená, že vyškrtli z ústavy ten paragraf 4, o tom, že tam je zakotvená vedoucí úloha komunistické strany. Tohle bylo jako něco fantastického. Já vás nebudu teďka tady vodit za nos, že se budu vymýšlet něco, co bylo 16. ale 17. a ty následující dny. Ale o tom můžeme vyprávět jako hodně. Já jsem o tom napsal celou knihu. Ale dvojnásobnou knihu, o tom napsal Michal Kocáb, který jako popisoval nejen ty události, tak jako, jak se to ví, ale ty věci, které sám nevěděl, šel do archivu, našel tam úžasné věci. A dokonce teda, jestli tady nějaký historik, tak mezi vámi, tak bych chtěl říct, že jako podívejte se tady na pana Kocába, jak se dělá historická knížka. Proč jako vás nikoho nenapadlo s labirintem revoluce a takové věci jít do těch archivů a tak obsáhle a pečlivě s tím pracovat jako nový historik, Michal. Ale dobře, schylovalo se teda jako k 17. ale chci říci, tak jako už tady jeho milost, pan biskup, který naznačil. Děkuji, že mě tak oslovuje. Ano, já musím, protože jsem právě dokončil studia dějin umění a tam jako biskupové hráli velikou roli. A tím se říkalo, no teda vaši milosti, to jsem se na to navyk. Je málo excelence. No, jistě si na ty listopadové události ještě vzpomínáme, ale chci říct a navazuju tady na pana biskupa v tom smyslu, že jako dneska se zdá, že už to bylo jako nazrálý, že už to bylo jako jasný, ale to vůbec takový nebylo. Hadel na Hrádeček, Michal tam byl jako před vodem dřív v Brně a spoustu takových věcí, to se nečekal. Jo. To znamená, že ten, kdo říká, já jsem byl ten pravý revolucionář, protože jsem byl 17. tam, v tom průvodu, ani to ještě jako nemuselo nic znamenat. To byl průvod SSN, to byly normální svazáci, já bych tam nepách. Jako, ale to neznamená, že bych nechtěl změnu režimu. Ale jenom chci říct, že to je, když se na to jako díváme trochu jako zpátky, že to je trošku jinak, než se nám to jeví z toho zpětného pohledu. V té době chci říct, že já jsem si 16. listopadu nemyslel, že během nadcházejících třeba i měsíců padne celý komunistický režim. Nemyslel. Ďakujem. A pán biskup, keď vás zaslovím monsignor, je to v poriadku? No, to je to ne. Dobre.
Ďakujem. Vy ste boli jedným zo základných signatárov Charty 77. Kedy ste vy začali mať pocit, že toto je veľké, tento režim padne? Já jenom bych chtěl říct, že jsem nebyl u toho zdroje ze začátku Charty, já jsem byl potom v té druhé vlně, kdy jsem si řekl, tak tohle nemohu pominout, tehdy jsem ještě veřejně působil jako kněz a byl jsem si vědom toho, že samozřejmě tam to bude stát, že nebudu moci veřejně působit jako kněz, i když jako kněz jsem nikdy nepřestal působit potom tedy po domácnostech, takže já byl jako chartista v té druhé vlně, nikoli v té první. To je jenom jako... Opravíme na Wikipedii. A vy jste se ptal, teď jsem to... Kdy jste začali mít pocit, že toto je velké, ten režim se bude měnit? Tak samozřejmě v tom roce 1989 při výročí smrti Palacha už byla demonstrace na Václavském náměstí. Nicméně tehdy se toho zúčastnili především tedy nějací studenti, potom starší lidé, ale zdaleka to nebylo takové masové. Potom v srpnu 1989 zase byla demonstrace na Václavském náměstí, ale pořád to bylo jenom několik tisíc lidí, což bylo hodně jako málo. Teprve, když jsem jako úžasl, já už jsem to tedy zmínil, že jsem se z té Severní Moravy vrátil v neděli večer, kde jsem tam potkal už zmíněného Rudolfa Batka, aby jsem šel k Havlovi, že tam se jaksi něco bude vyjednávat a to mě tedy překvapilo, já jsem vystoupil na Florenci, tedy blízko, že jo, přijel jsem autobusem, šel jsem na Václavské náměstí a tam bylo spousta lidí. A to už nebyly jenom nějaké tisíce, ale opravdu já nejsem schopen to odhadnout. A tak jsem si říkal, to se asi jako něco děje, protože ty lidé už tedy reagovali na tu hrubost, která se stala vůči tedy té studentské manifestaci toho 17. listopadu. Tak tam jsem jaksi pocítil, že je nějaká tedy změna, ale zdaleka samozřejmě jsem netušil, co se potom během toho týdne bude odehrávat. A Mikuláško, vy jste kedy alebo uviděli, jako vy hovoríte, to znamení doby, že něco se mění? Já jsem v tajné církvi, kde jsem byl takové společenství Fatima, a tam my jsme samozřejmě čím viac pokračovala normalizácia, najmä keď prišla perestrojka, tak Silvo Krčmery, ktorý vlastne bol taký výzelný, 14 rokov bol vo väzení, tak on obetoval vo väzení svoj život za obrátenie Ruska. A raz nám povedal, že keď vidí, čo sa deje v Rusku, tak sa mu zdá, že môže už aj zomrieť. Potom išiel čas ďalej, on nám hovoril, že aby sme využili poslednú možnosť, kedy môžeme ísť do väzenia za Krista, lebo za chvíľu to skončí. Čiže títo ľudia ducha nejakým spôsobom cítili, že niečo sa mení. A najmä tam niekto priniesol Don Bosco, viete, zakladateľ Salesiánov, mal za svojho života vízie a tie sny. A tie sny sa mu naplňali, to boli sny, ktoré boli jeho proroctvami. A on mal sen, ktorý nebolo možné overiť, že najneskôr 100 rokov po jeho smrti Panna Mária urobí vo svete najväčší zázrak. A on zomrel 1888. Čiže keď sa blížil rok 1988 a k tomu ešte pápež, veľký mariánsky cítil Ján Pavol II. Vyhlásil mimoriadny mariánsky rok, tak ja už som potom v tých našich spoločenstvách hovoril, že aby sa pripravili, že sa blíži pád komunizmu. Ale keď došlo k novembre, udal som až takú veľkú vieru som nemal, pretože boli sme na tých tribúnach a tam nebolo jasné, ako zasiahne polícia. Došla správa, že idú milicionári z Trenčína so železnými tyčami. Čiže tam už to moja viera zaváhala, ale predtým sme žili, že komunizmus padá. Akú veľkú rolu v tom hralo to, ten samotný zásah, samozrejme násilný, ale potom aj neskôr teda správa o úmrtí študenta Šmída, ktorý rozšírila, teda tu v pražskom slengu sa tomu hovorí kolej baba v stroje a potom sa ukázalo, že to bola možno nejaká hra. Bol by ten vývoj udalosti rovnaký aj nebyť tohto údajne zabitého študenta? No, určite ne, určite by nebyl. Môžem si to doložiť napríklad na smrti
Jana Kuciaka na Slovensku. Jo. Každá smrt, a to má i v minulosti, uvádí, pokud je takovým způsobem jaksi rozšířená do veřejnosti a možná do celého světa, jako to bylo v případě studenta Šmída, tedy v úvozovkách, on to nebyl student Šmída, byl to prostě poručík STB Živčák. Jo. Tak, Když se tam někomu něco stalo? Vysvětlím. Každá ta taková smrt prostě lidi zvedá a v případě, že se to dobře jakoby uchopí ze strany opozice, tak žene do ulic. A světe div se, myslím, že málo kdo z vás tady to bude vědět. Už v září 89, v září, jo, to jsou dva měsíce před 17. listopadem, Šachnazarov, poradce prezidenta, nebo tehdy generálního tajemníka Gorbačova, informuje německé novináře, že 17. listopadu bude na Národní třídě mrtvý člověk. Další materiál STB, jak říkal Michal, vyplývá jednoznačně. Úplně ne, nemůžeme si to teda personalizovat, protože nevíme, kdo přesně v tom je, ale vyplývá, že Sověti se vlastně podíleli na přípravě této akce mrtvý student, mrtvý člověk. A to z toho prostého důvodu, že Gorbačov potřeboval zlikvidovat Jakešovskou kliku, která bránila zuby nechty perestrojce. A ta přestavba to bylo něco, co považovali Sověti za úplně, nebo Gorbačov, dejme to jeho křídlo, za životně důležité pro udržení socialismu. A říkali, když teda nejsou schopni lídři těch satelitů sovětských té přestavě přikročit, a bránili se Maďaři, bránili se Němci, bránili se Poláci, nevím úplně, ale určitě Rumuni, my jsme se bránili, tak to musíme udělat tím, tak, že uděláme prostě puč uvnitř komunistické strany. To znamená, že Jakeš zasáhne proti nevinným studentům, kteří mají svůj svátek, a na to konto bude sesazen a přijde tam nějaký jiný normalizační komunista. No a toto tedy jako v prvním kroku skutečně zrealizovali, ten Živčák si tam zahrál na tu mrtvolu. Ale v druhém kroku jim to přestalo vycházet, protože nejdřív tedy opačná zpráva, kterou rozšířil Jan Urbán přes Zacharova do toho sovětského jakoby, okruhu a zase Petru do západní Evropy. Ale brzy na to se vyjevilo, že to je fáma. A komunisté naší ústřední výbor KSČ ztrácel čas jako bádáním, jak se to všechno zhroutilo. A mezi tím se začali dostavovat lidi v obrovských počtech na naše náměstí, na ulici a hecovali k tomu studenti a hecovali k tomu herci. A prostě naši občané začali předvádět svoji obrovskou sílu. To znamená, pokus o vnitrostranický puč selhal, ale za to byla zažehnutá obrovná revoluce. Zajímalo by mě teda dále, jak postupovala iniciativa Most. Ako jste na to vlastně išli? Ako člověk, jako bežní ľudia jste nadviazali rozhovor s komunistami? Za kým jste išli? Ako jste to mali? Ono to bylo takhle. Určitě pamatujete na Děčínskou kotvu, kde jsme měli společně písničku, která vyhrála, to bylo Stáří, tuším, s Kemrem. A tam jsem prohlásil, že každý národ má takovou vládu, jakou si zasloužil, že nejvyšší čas, aby se do země vrátila ztracená lidská práva a svoboda. To zachytil tehdejší premiér Adamec, který se na to díval v televizi. Byl z toho celkem čurbes. Současně Michal Horáček poznal náhodně, bral prostě z jedné akce domů Oskara Krejčího a pak se dozvěděl v autě, že to je vlastně poradce Adamců. Tak a ten Adamec nás v průběhu krátkého času oslovil dotazem, co je tím míněno tou větou. Tady najednou jsme se dotkli dvou pánů, kteří spolu spolupracovali, federální premiér a jeho poradce, a paradoxně toho nejzásadnějšího hnízda bolševického, co jsme v té době nevěděli. Protože právě na Adamce se orientovala ta progorbačovská část KGB a Sověti si tam doslova do písmene podávali dveře na úřadu vlády, ale i ta protigorbačovská, zase přes tehdejšího velvyslance Lomakina, zase tam oslovovala zase ministry
Adamcovy vlády, kteří byli proti gorbačovští. A to byl například ministr obrany Václavík a další. A my, když jsme navázali tento kontakt s těmito dvěma lidmi, s tím, o čem mluvil Michal, takže že bychom chtěli uspořádat kulatý stůl mezi opozicí, tou tvrdou havlovskou, a mezi nějakým o něco rozumnějším představitelem federální vlády, tak jsme okamžitě oslovili Václava Havla, synchronizovali jsme se s ním, proto abychom věděli, jestli vůbec má disent o takovouto iniciativu zájem. My bychom nemohli sami přijít s tím, že někoho dáváme dohromady a oni vlastně by ani o to nestáli. Václav Havel a Jirka Křižán, to jsme všechno řešili na přelomu srpna a září, velice brzy tedy. O to projevili zájem, když vaše chvilku pochybovali, jestli to nějaká léčka ze strany těch komunistů, no a když jsme si řekli, zkusíme to nejvyšší kontakt, tak jsme se prostě do toho pustili. A přidržím-li se toho podobenství o té hrázi komunistické, kterou dlouhodobě nabourávala systematicky samozřejmě Charta, Tomášek, jak bylo řečeno, a další iniciativy na Slovensku, tak kdy do toho jakoby bušili, ale oni byli obrněně pevně, oni znali ty své nepřátelé, čili třeba za Havlem, a proti jim se zabezpečovali, tak tady najednou se objevily jiné dírky, s kterými nepočítali. Zajímavý byl například Kňažko, který vrátil titul zasloužilého umělce. Jo? To byla taková maličkost a nám to dávalo určitou sílu. Tak Kňažko tedy už jim hodil na hlavu titul zasloužilého umělce. No a my jsme 18. září prostě oslovili federálního premiéra naším dopisem, kde jsme žádali prostě navázání tohoto dialogu. Už 19. září nás přijal Oskar Krejčí v září. A už tehdy došlo k setkání Krejčí-Křižan s naší asistencí, takže to byla první taková dírka, o které si mluvil, která byla navrtána do té hráze. A druhá potom už zásadnější skoda, a ta díra byla rozšířena prostě daleko zásadnějším setkáním, které nastalo krátce po zásahu na Národní třídě, a to bylo 21. listopadu, a to se týkalo, já nevím, jestli se pamatuješ, Nástří. Tam bylo jednání na úřadu vlády, kam ještě Havel nebyl připuštěn, ale my jsme proběhlo, Havel zastoupil Honza Ruml, ale my jsme potom s Václavem Marijem a s Michalem Voráčkem vlastně dělali malou tiskovou konferenci, kde jsme dávali tu zprávu, a v podstatě to zásadní prolomení té hráze už bylo to nastalo už to 21. Tady už se federální premiér setkal s Chartou, s tou tvrdou, když tam ještě nebyl přítomen Havel. No a my jsme mezi tím operovali dnes a denně úřad vlády Havel, občanské fórum, a připravovali jsme další taktické kroky, ale byl úplně přesný, tak samozřejmě to vždycky muselo schválit a nějakým způsobem ještě připomínkovat a pozměňovat občanské fórum. Jo. Z naší strany to byly návrhy, které byly často přijímány, nebo většinou v tom prvním období, ale tím hegemonem bylo občanské fórum a veřejnost proti násilí. Aká hrozba byly vlastně tu dočasně umístěné sovětské vojska? Bolo tam nejaké riziko, že my si tu môžeme robiť, čo chceme, ale keď Moskva zaveli, tak ja neviem, koľko ich tu vtedy bolo, možno nejaké 10 tisíce, možno 100 tisíce, to tu zrušia za 2 dní? No, máte pravdu, ja som byl teď v Chebu, mňa som bude 50 minút, pak sa podívam na hodinky 3 hodiny, jo. A na mňa ty chudáci koukali. Doufám, že dneska večer nemáte už program. Já to úplně zkrátím, protože o tom se dá mluvit buď to dlouho, nebo se toho dá říct několika větách. Ta situace byla taková, a to je potřeba, aby všichni věděli, a nikdo to nevěděl, že ten odsun sovětských vojsk připustil Gorbačov, připustil Ševardnadze, a drtivá většina sovětských komunistů v čele s takzvanými jestřáby, to byly lidi z oblasti obrany, zahraničních věcí a třeba tajných služeb, byli proti tomu a čuchali, že to celý může skončit pádem Sovětského svazu, rozpadem vnějšího i vnitřního impéria.
v podstatě obrovským geopolitickým zlomem srovnatelným s koncem druhé světové války, nebo možná s rokem 18. Oni jsme se vymanili z moci Habsburků, když se rozpadl prostě ten svět. No a my jsme to teda balili a Gorbačov byl, a ne my, Maďaři, samozřejmě Poláci, východní Němci, všichni, protože na území těchto států bylo umístěno milion vojáků, přesně 900 tisíc poslední příslušníci. A u nás jich tady bylo deklarovaných nějakých přes 100 tisíc, ale znalci říkají 200 tisíc a možná více. K tomu naše 200 tisícová armáda, tam máte 400 tisíc vojáků, kteří byli připraveni zasáhnout okamžitě proti sametové revoluci. Gorbačov ovšem dal sovětským vojákům příkaz nevměšovat se za předpokladu, že nebude útočeno na ně. Že nebylo provolávána protisovětská hesla a že nebude útočena na sovětské vojáky. No a my jsme prostě strašně pospíchali s tím, abychom zrušili smlouvu o dočasném pobytu sovětských vojsk, což se stalo v březnu 90. A pak jsem pospíchal, abychom naplnili předčasně ten harmonogram odsunu, než to někomu v Kremlu dojde, než jim šíbne, než se zvednou po Banské republiky, což se potom stalo velice brzy, a než Gorbačovi dojde, že to trošku tedy přehnal. A Gorbač a Ševandazel, minister zahraničních věcí, sám řekl, že se mu to vymklo z ruku. Takže odpověď je jednoduchá, riziko bylo obrovské, ale propluli jsme tou jednou skulinou na svobodu. Další části rozhovoru vidíte. To, co se momentálně děje, já si myslím, po týchto volbách, keď sa vytvorila táto vláda, tak nastala istá depresia. Proste, že vlastne niekto, kto tu v tom 18. roku po tej vražde Kuciaka musel odísť a potom sa ukázalo, že kam tá spoločnosť pod ich vedením sa dostala v tej korupcii a súdnictví a prokuratúra a policii, že sa vlastne dokázal vrátiť. Tí ľudia ho vrátili naspäť a dneska ho teda takýmto spôsobom uznávajú. Čiže to je isté. To je čosi, čo zavája na depresiu, ale to, čo ja vidím, že oni od prvej chvíle robia vážne chyby. Oni robia vážne, idú to z hurta, sú vulgárni. Prvá vec je podpredseda parlamentu, ktorý je zo Smeru a bol trojka na kandidátke a Robert Fico všade vysvetľuje. Prvá vec, čo urobil, že zvesil demonstratívne obraz prezidentky a dal tam Che Guevaru. Odňal tam zástavu. To sa reálne stalo, akože. Áno, on si to pustil, ako my sme to potom odvolávali kvôli tomu. On si to riadne pustil na Facebooku. Ja to je taký veľmi zaujímavý jav, že teraz, povedzme, novinárov nepúšťajú na tlačovky, denník, tieto, ja nazývam to liberálne, a teraz politici komunikujú miesto tlačovek cez Facebook. Myslíte si, že sa dalo Československo zachrániť ako spoločný štát? Ďakujem. Ja si myslím, že sa nedalo. Na jednej strane tej prieskumy verejnej mienky hovorili, že ľudia nie sú na rozdelení Československa a na druhej strane vnútorne k tomu všetko ťahalo. Tá myšlienka, že vrcholom národného, teda sebavedomia mať vlastný štát, tá bola v podvedomí a tá sa ukazovala na každom kroku vo frustrácii, vládime si sami a tak ďalej. Je to otázka, pretože v tejto veci bol prúskum. A dokonce na Slovensku bylo pro zachování společného státu ještě víc než u nás. A byly to většiny, ale v obou případech. Jo. Takže možná je pravda, že nedalo, a já dodávám, ale mělo se to zachovat. Jo. Protože to byl jeden z prvních debaků vlastně sametové revoluce. První, co nový císař, to je nový král, Václav Havel zažil krátce ve funkci rozpad vlastního státu. To bylo nesmírně smutné. A jenom připomínám, že jsme shromáždili tehdy s Pavlem Tigridem 2,25 milionu podpisů pro referendum. A vládní garnitura nebo parlamentní garnitura prostě tomu zamezila. Ten zákon ve finálním shromáždění byl, mohl projít. A takový výtečníci jako Václav Klaus a jenom kdo ještě všechno, prostě odešli při tom hlasování, malou většinou zákon neprošel. Kdyby býval prošel, alespoň jsme se dozvěděli, jaká je skutečná vůle občanů Československa. Já s tím nejsem srovnán, i když uznávám, že ty vztahy máme teď, myslím, velmi dobré. Celý rozhovor najdete na stránke Hero Hero. Link najdete v popise videa. Ďakujem veľmi pekne za podporu.